pětka, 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 bude samá pětka. Tak to uděláme úplně jinak, třído. Postaví se ten a přizná se ten, kdo tomu prostě nerozumí a myslí si o sobě, že je prostě hloupej. No super, Zdeněk se nám postavil. Zdeněk si totiž umí přiznat na rozdíl od vás ostatních, že tomu prostě nerozumí a že je prostě hloupej. Ne, paní Čelouko, já si docela myslím, že to chápu. Jen mi přišlo blbý vás nechat stát samotnou.